Nejprve, pokud chceme zrušit naše předplatné Netflixu, otevřeme si vyhledávač a zadáme Netflix. Vstoupíme na oficiální stránku, vybereme si profil a vpravo nahoře zvolíme možnost účet. Klikneme a budeme přesměrováni na stránku, kde můžeme upravit detaily našeho účtu. Nyní klikneme na spravovat členství a sjedeme dolů k možnosti zrušit členství. Zobrazí se nám několik možností, například změnit tarif, pozastavit na 3 měsíce nebo zrušit. V našem případě zvolíme poslední možnost, tedy zrušit, a poté klikneme na dokončit zrušení. V tomto bodě se nám zobrazí zpráva, která uvádí, že členství bude zrušeno, ale že si budeme moci užívat obsah až do stanoveného data. Tato zpráva bude také doprovázena krátkým dotazníkem, takže vybereme možnost, která nejlépe odpovídá naší situaci, a klikneme na dokončit. Nakonec se nám zobrazí potvrzovací zpráva, abychom se ujistili, že předplatné bylo úspěšně zrušeno.